Vzájemná poloha kružnic. Dívám se na tento rámeček a vidím tři možnosti, které mě určitě představí video. Takže vzájemná poloha kružnic. Kružnice K L S se neprotínají ani se nedotýkají tři kružnice a oni se nedotýkají. Aha, když má stejný střed, anebo leží někde úplně někde mimo. Mhm. Kružnice se dotýkají. Jak pak to bude vypadat? Tady je kružnice K se středem S, kružnice L se středem T a v tomhle jednom bodě se dotýkají. Kružnice se protínají. Body A a B, ve kterých se kružnice protínají, nazýváme průsečíky. Takže se ty dvě kružnice proseknou. Ano. Průsečík v bodě A, průsečík v bodě B. Výborně. Takže ještě ano, schrnutí. Takže kružnice se nemusí protínat ani dotýkat. Pokud mají stejný střed, anebo leží někde opravdu daleko. Mohou se dotýkat leží tak blízko, že se dotýkají v jednom bodě, tady v tom místě. No a nebo leží tak blízko, že se protínají a dvě kružnice se můžou protínat ve dvou bodech. Ten bodům říkáme průsečíky. Seznámili jsme se se třemi možnostmi vzájemné polohy kružnic.